téhleté laboratoři se zabýváme takzvaným měkkým rentgenovým zářením, které má svoje výhody i svoje nevýhody. Většina z nás zná pravděpodobně takzvané tvrdé rentgenové záření, které používáme například v nemocnici, když si zlomíme ruku, tak jdeme na rentgen, to nám prosvítí tkáň, vidíme kost. Měkké rentgenové záření naopak je velmi rychle pohlcováno jakoukoliv okolní látkou, takže není možné ho využívat ke stejným účelům, ale má svoje specifické vlastnosti, má svoje výhody. Měkké rentgenové záření to je oblast vlnových délek zhruba 1 až 100 nanometrů a tohleto záření se může využít například pro mikroskopii, abychom mohli zobrazovat struktury buněk. V dnešní době asi každý z nás zná klasický optický mikroskop, který máme ve škole a kterým se můžeme podívat na shluky buněk. Největšího detailu dosáhneme tak maximálně, že vidíme jednu buňku nebo nějaké větší jádro. Když bychom ale vzali to naše měkké rentgenové záření, tak můžeme vytvořit mikroskop, díky kterému vidíme vzorek 3x až 5x větší než v tom našem klasickém optickém mikroskopu. No a navíc ještě máme poměrně vysoký kontrast, který můžeme také využít pro to dané zobrazování. Jedním z rutinních experimentů, který provádíme tady u nás v laboratoři X-ové záření, je spektroskopie scintilátorů. Scintilátory jsou materiály, nejčastěji ve formě krystalů, prášku, tenké vrstvy a podobně, které umožňují nebo které zviditelňují rentgenové záření. Tyto materiály tvoří kritickou součást všech detektorů v radiologických zařízeních, ať už vezmeme CT nebo počítačovou tomografii, pozitronovou emisní tomografii, angiografii a podobně. Není příliš známo, že i Česká republika je v oblasti vývoje a aplikací nových scintilátorů poměrně lídrem této oblasti. Při stavbě mikroskopu s měkkým rentgenovým zářením využíváme zdroj, který tady vidíme. Jedná se o zdroj, který vytváří plazma a tohleto plazma generujeme tak, že do interakční komory, kterou máme tady, vstřikujeme plyn, nejčastěji dusík nebo argon a do tohoto plynu se musíme potom trefit pomocí vysokovýkonového, v tomto případě infračerveného laseru. Tento laser fokusujeme pomocí čoček dovnitř a zde nám potom vzniká plazmatický obláček, který můžeme vidět na monitoru. Z tohohle plazmatického obláčku nám vzniká měkké rentgenové záření, no a to už potom jde do interakční komory, ve které máme náš vzorek a ve které už bude potom následně i kamera, která nám bude snímat tohleto záření. Mikroskop, který využívá měkké rentgenové záření, tak těch je po světě velmi málo. Je to vlastně v plenkách, by se dalo říct, technologie. A do dnešní doby víme zhruba o 3 až 5 mikroskopech, které fungují na bázi právě tohoto záření a používají takovýhle kompaktní zdroj. Můžeme vedle toho ještě najít mikroskop, který používá stejné záření, ale má za sebou právě velký synchrotron, což není využitelné běžně v praxi. Pro mladého studenta je velice výhodné například jít sem na školu, protože si dokáže sám určovat svůj směr. Je tady velká škála u oborů i potom laboratorních praktik, které si ten daný student může vybrat a v podstatě se tak může směrovat už té svojí profesi vysněné. Toto je spektrofotometr a používá se k měření absorpčních spekter, což je základní charakteristika vzorků, s kterými pracujeme. Prakticky jakýkoliv vzorek, který zde zkoumáme, tak nejdřív charakterizujeme pomocí tohoto přístroje. K podobným účelům se dá použít například takovýto maličký spektrometr, nicméně tento je očividně větší, lepší a také dražší. Jo.
Jedná se o fluorescenční korelační spektroskop, který na tomto pracovišti využíváme k měření interakce biologických membrán s proteiny. Konkrétně se jedná o beta-amyloidy, což jsou proteiny, které jsou průvodním znakem Alzheimerovy choroby. Že při konkrétním poznatku můžeme aplikovat prostě syntézu léčiv, můžeme přidávat látky, které budou pomáhat a budeme vědět, kam cílíme tu léčbu. Nebude to nahodilý. Naše skupina se zabývá právě vývojem kompaktního mikroskopu. V současné době jsme někde na půlce cesty. Máme za sebou diagnostiku a optimalizaci zdroje plazmatu, který nám potom generuje to samotné měkké rentgenové záření. Takže my dnes ho umíme udělat, ale snažíme se, aby bylo ještě lepší, ještě více fotonů a ještě zářivější.